Zdravím lidi, dneska vám ukážu, jak vypadal můj boxerský zápasový den a předzápasový den. Takže naposledy jsem vyvenčil Bludislava, dal jsem si u toho tvaroh a cestou jsem potkal slepíše, kamo. V životě už ho nechci vidět, víš co. Doma jsem si potom dal sendvič a tím sendvičem jsem potom hypnotizoval svého psa, protože proč ne, a ten malý kousek jsem mu potom dal samozřejmě. Potom jsem si půjčil od tady toho kárečka suspenzor a za to jsem mu na bonbony, protože jsem hodný kámoš. Umyl jsem ten suspenzor, protože se štítím kluků. Ve vlaku jsem si dopřál jedovatýho monstra a dal jsem si tady věnečky, tady už jsme v Praze. Musel jsem napsat kód, aby se mi otevřel apartmán a potom jsem musel napsat do tady té schránky další kód, abych dostal klíče. Takže koupelna, pěkná, zrcadlo, fucking kuchyňská linka, obývák, gauč, ložnice, televize, akorát, že v té televizi tam dávali německý kanály, což bylo velký špatný. Apartmán stál 2500 korun na jednu noc a je to tady fakt útulný, normálně bych tu bydlel, kdybych nebyl chudej. A pak jsem přes noc nechal monstra marinádovat v ledničce, aby byl ráno svěží a šel jsem se projít po městě a potom jsem šel ještě do Palladia, ale bylo to tam prázdný a vyprahlý, tak jako moje duše a moje emoce. Bohužel jsem si potom koupil KFCčko, neměl jsem to dělat, ale udělal jsem to, neovládl jsem se, bohužel. A v posteli jsem potom žvejkal tady ty tvrdý žvejkačky, abych zpevnil čelist na zápas. Pak jsem se zbudil po 3 hodinách spánku, takže Monster byl můj nejlepší kámoš hnedka po ránu. Dal jsem si suplementy, okurku, 2 banány a zbytek KFCčka, což jsem asi neměl dělat. Boltem jsem potom jel na halu TJ Spoje, myslím, že se to jmenuje, a tady mi můj skvělý trenér podržel lapy, abych se rozehrál. Třeba když poješ s tím sám, co děláš? Když čo, já jsem říkal, mám 21 výher, rozjedeme bomby. Hossa! Jaký máš pocity před zápasem? Super. To samozřejmě nebyla pravda, protože jsem byl vystrašený, lol. Tady jsem docela dostával, no, protože jsem nebyl vůbec připravený, trénoval jsem málo a špatně, ale nevadí, příště se připravím líp. Tady mi trenér dával rady a hnedka na to jsem potom mu dal 2x KO. A vyhrál jsem samozřejmě. Tady je závěr, docela dobrý. Jo, a v mém klubu jsou sami zabijáci, takže všichni vyhráli kromě jedné členky, ale nevadí. Vůbec jsem nebyl spokojený se svým výkonem, ale tady jsem byl rád, že už to mám za sebou. Takže jsem se šel ještě projít naposledy po Praze, jo, šel jsem do MMA shopu, samozřejmě tam bylo úplně všechno, kromě toho, co jsem potřeboval. A tady jsem si dal s Iliou ještě malinký stare down, abych si to zkusil. A pak jsem si dopřál dalšího jedovatýho monstra, tady jsem trochu zraněný, jel jsem vlakem a ve vlaku jsem hrál Dead Trigger 2, abych se nenudil. A pak jsem jel náhradním busem, protože koleje byly zničený. Tady můj pes klasicky čumí jak pero z gauče, víš co. Juj. A k večeři jsem namočil toasty do vajíček, uvařil jsem maso, dal jsem tam sýr a 3 volský oči. A pak majonézu, do toho jsem dal trochu kečupu a koukal jsem na živý mrtvý. Jestli jste to dokoukali do konce, tak mi hoďte like a follow, protože za 20 dní jedu na mistrovství Česka, takže budu natáčet vlogy.